Jedenkrát dávno šel pustinou muž a na pravém místě tam vykácel bož. Sklád postavil dům, že měl sílu jak bík a rozhoral zem jako válečník. Jenže za ním jdou další a či umí víc vázaný kroky asi z vepřovic do zlatých polí a pučení kráv. Po nějaký době zní telegraf a už je tu kostel, konečně most a železná ruda a zločinnost a okresní město má okresní soud. Těžký jdou časy, ty znova a znova. Skončila válka a chystá se nová. Rozmoklou stezkou, co prošel ten scout. Se ti proudy jdou provazy aut. Jak dravá řeka. Že v noci byl mráz, lidi jdou z práce a nemají čas. Jenže vlak domů má velký zpoždění. Třeba v pralesích kácet, to bohužel můžu jen sklízet, co zasil jsem sám,
zaplatit všechno, co komu kde mám. A ti šedaví ptáci na drátech smědí, o tomhletom kódu už hledat, co zvědí. Ti můžou letět a zapomenout na celý řád tímhle telegrafu. Bylo to zlý, my spali jsme v dešti a promrzlí. Teď když mi říkáš, tak vem si co chceš, moc dobře cítím, že už je to lež. Ale důvěřuj ve mně, dej točí mu pryč, já vezmu tě s sebou a odvedu pryč. Odešek temnot a vysoký vzvít, od všeho strachu, co v ulicích spí. Já prošel jsem vám ničím, viděl jen skutek, jak dýchá se tmou, a chtěl bych zapomenout na všechny ty zákazy vjezdu, který jsou rozsetý. Celý telegraf Tak ještě jednou představím kapelu zprava na basovou kytaru, Pavel Našťák na štický, mandolín na zpěv, Franta Fischer, na bicí Jirka Verný, kytara zpěv, Petr Kublaj z Psoté. A nyní vám představuji koho? Nyní vám představuji beržistu, kapelníka a otce tohoto festivalu, Píďu Baturčeka. Díky, ahoj. Prospekt.